Zdravím vás, přátelé. Už jste se někdy zamysleli nad tím, co byste dělali, kdyby začalo v budově, jako je tahle, tančící dům v Praze, hořet? Nejenom tahle, může jít o jakýkoliv dům, o jakýkoliv hotel. My jsme to vymysleli za vás. Náš systém EFI, Exit Fire Instructions, vás během 2,5 minuty vyškolí v tom, co byste měli dělat, kdyby začalo hořet. Krok po kroku. A nejen vás, i personál, který pochopitelně je pravidelně školen. Ze zákona je dáno, že každý hotel, každá budova musí mít protipožární opatření. Ty samozřejmě má. Náš systém EFI je nadstavba. Něco, co vás vyškolí, abyste věděli, jak se zachovat. Nemůžeme zachránit celý svět, ale kdybychom zachránili alespoň něco nebo někoho, má to smysl. Více informací najdete na exit.zone. Ahoj, nacházíme se v Dancing House Hotel. Systém EFI, Exit Fire Instruction, je skvělý pomocník pro naše hotelové hosty i pro náš personál v případě požáru. Těšíme se na vaši návštěvu. Láďa Šmicer. Hello, right here we are at the Dancing House Hotel. System EFI, Exit Fire Instruction. It's a great guide for our hotel guests and our personal in case of the fire. See you soon here. You are welcome. Vladimír Šmajsl. Zdravím vás, přátelé. Nacházíme se před pražským hotelem Tančící dům, který využívá systém EFI. EFI, zkratka EFI je Exit Fire Instructions a je to pomůcka pro hotelové hosty i personál v případě požáru. Když si pustíte EFI, což je 2,5 minutový 3D film, zjistíte, co máte dělat krok po kroku v případě požáru a může vám to zachránit život. Nemůžeme zachránit celý svět, ale pokud se nám povede zachránit alespoň něco nebo někoho, má to smysl. Sedíme tady v Národní galerii s Jiřím Goldou, který je bývalý vlastně security manager v hotelu Intercontinental, v hotelu Hilton. A já se tě chci zeptat, Jiří, vlastně, co si myslíš o systému EFI, což je Exit Fire Instructions, pro hotelové hosty? Jak jsme se před lety potkali ohledně toho a vlastně tuhle věc si mi představil, tak jsem ti hned řekl na rovinu, že já to v tom vidím velice progresivní věc, záslužnou věc, jak pro hosty hotelu nebo vůbec návštěvníky, kdekoliv to budete implementovat. Asi se shodneme v tom, že samozřejmě každý hotel nebo každá budova musí být pochopitelně protipožárně vybavená, opatřená, to znamená, že jsou tam hasiče, sprinklery, hasící přístroje, hydranty a tak dál, ocelový vrata, to všechno ty hotely musí mít, ale možná je pravda, nebo možná určitě je pravda ta, že pak, když ten hotel je plný lidí, kteří jsou různé národnosti, různého věku a různé inteligence, tak ti návštěvníci pochopitelně neví vůbec nic a to znamená, že by EFI mohlo být prospěšný pro ně především. Ono to navádí ty lidi, různé národnosti, různé kultury a k tomu, aby vlastně šli do bezpečí z budovy, která má nějaký problém. Jo? Protože ve chvíli, kdy vznikne požár, což budeš vědět asi ze své praxe nejlíp, tak nastane panika a ta situace není příliš jako růžová. Ze zkušenosti hlavně vím, že cizí příslušníci nebo cizí národy reagují daleko, myslím tím na západ, cizí příslušníci, reagují daleko lépe na výzvy nebo animace nebo evakuace, signály, než místní člověk, jako Čech. Typický Čech, my na to nejsme moc zvyklí, bohužel. Tudíž si myslíš, že vlastně EFI by mohlo přispět k celkové vzdělanosti ohledně požáru nebo rizikové situace, jak by se měli lidi chovat? Určitě, jak to říkáš. Jiří, já jsem moc rád, že jsme si o tom popovídali a já doufám, že v Národní galerii EFI za chvíli poběží. Jo, díky. Díky moc. Čau.